Jedno jediné vítězství děli Play With Soul od toho, aby získali bronzové medaile na Hitpoint Finals 12. Micáku, ta první hra Texta to sunde byla úplně optimální. Co musí přijít za změny, aby už po čtvrté za sebou Extatus tady neprohráli? Vzhledem tomu, že Play With Soul budou volit stranu, dá se očekávat, že si berou Blue Side a tedy možnost first picku, můžeme očekávat Syndraban, pokud samozřejmě Shiage nemá připravený counter pick, například Eka nebo něco podobného. Se bavíme asi o tom banu, Syndru bych tam viděl. Co se týče Extatusu, tak tam je důležité to první, aby hráči nastoupili tam, kam mají. Ano, no, ztratit svoji linku tam, cestu, tam ti hráči potřebují opravdu být na svojí lince, to je základ, takhle to musí fungovat. Proto ta predikce vypadá tolik kostrbatě, že my co predikujeme, my ty týmy vidíme, jak hrajou a pak najednou přijde tohle. Takže tady bych očekával, že Ovdovač teďka bude mít zasažen ten svůj champion pool, nicméně ukázal nám, že toho zvládá velmi dost. Zase bych tam, pokud přijde ban Syndra a zvolí se varianta Kasadin, tak si myslím, že Vdova půjde do tohle piku. Co týče bot lane, tak tam si Extatus už musí splnášu na Kamilu se. Přece on je ten, který se snažil většinou dělat něco pro svou Marksmana. Tam to také nefungovalo, takže tam těch chyb bylo tolik, co vybanovat. Top lane mě zajímá, jestli Morče nastoupí proti Herdinovi, co přijde za piky. Přece jenom kolikrát Herdy na tom level 2-3 je to all-in, buď a nebo. Ne tolikrát se, ale Herdinovi podařilo právě v té 1v1 situaci zvítězit. No, není to jenom Herdin, i Vdova rád riskuje na té hranici té propasti a častokrát se mu taky stane, že by se to nemuselo povést a Shiage je určitě druh zkušeného hráče, který by takové chyby mohl potrestat, byť tedy v té první hře spíše intil, než aby se o něco snažil. Ale můžeme se pobavit o botlince Play With Soul. Skutečně ta tady hrála fantasticky. Mně se Peters líbí od Kaidu zápasu víc a víc. Na ten support ukazuje ten potenciál, který ten kluk má. On opravdu to rve a jde vidět, že co zápas, tak to od Peters se můžeme čekat lepší a lepší výsledky. To, co včera třeba ukázal Major D za svého treše, tak tady Peters ukázal, že pokud se může na něho Charka spolehnout, tak on ho oprotektí, on pro svůj tým dělá maximum. Opravdu ten treš byl ne úplně že precizní, ale velmi, velmi dobře zahraný. Já se obávám, aby nenastal situace, že Exato to vletí, řeknou si tak, teďka už pojedeme všechno, stane se třeba, že v té early fázi Play With Soul budou hrát perfektně, ukážu, jak na to mají a přichází ten moment, kdy najednou ztrácíš důvěru v sám sebe. To by se mohlo stát. Konec konců Play With Soul jsou opravdu hodně, ale hodně blízko. Abychom to dále nezdržovali, neboť hráči už jsou samozřejmě připraveni vstoupit do pick-a-ban fáze, tak přesuneme slovo na Caster's Desk a začne nám druhá hra tohoto zápasu. Tak co, přátelé, jste připraveni? A já doufám, že jsou připraveni hráči Extatusu a Play With Soul především, protože, jak jsem již říkal, na konci našeho vstupu a na konci prvního zápasu Play With Soul mají reálnou šanci odvést si medaily z této sezony Point Finals, ačkoliv to zní naprosto šíleně, ono se to děje. Extatus je ale pořád celek úplně nadspaný individuálně skvělými hráči, silnými hráči. A proč
proč Extatus považujeme celou dobu za tak silný celek, proč jsou schopni nám ukázat silné hry, kde poráží SUVu a podobně, a následně se přijede na offline event. Svitavská fabrika samozřejmě deliverne tu svou atmosféru a Extatus selhává úplně na všech frontách. Tam je hned několik faktorů, proč Extatus dneska hraje tak špatně. Neskutečný tilt, protože včera prohráli proti Inside Games. Neskutečný tilt, opravdu příšerný. Další jsme na offlineu a víme, že ta parta okolo Hrdina, to prostě byli borci na offline jak dělaný. Online ty výsledky nebyly úplně nejlepší, ale když to byly offline, ať už české akce nebo zahraniční, tak oni většinou hráli ještě lépe, než se od nich očekávalo. A to třetí, to budou fanoušci. Prostě ta podpora pro Plevic je úplně neskutečná. To skandování, to hráčům také hodně pomůže. A oni prostě hrají v pohodě. Oni jsou v klidu. A můžete vidět lehárko, že jo, klídeček, muzika, ještě nějakou paní na masáž, jako by to chtělo asi. A bylo by to úplně nejlepší, co prostě by mohlo být. Líbí, jak je na týmu Play with Soul. Úplně krásně máte oddělený ty tři oldschoolery, prostě Gornio, Vdovu a Herdina. A vedle tam mladá krev, totálně v pozoru, botlane, Peter Sacharka, prostě ready, připraveni na zápas. No a tohleto je hráč, který minulou hru, nechci říct, že úplně solo potahal, ale byl nedílnou součástí úspěchu Play with Soul. Je to právě David Ovdovač Šrom, který se svou syndrou si možná vyslouží ban, a ne třeba jeden. No, když se podíváte teďka na tým Extatus, na ty výrazy hráčů, tak to mluví samo za sebe. Prostě úplně jsou pohoda, klídeček. A to bylo i vlastně před tím prvním zápasem. Oni byli v klidu a Extatus už před tím prvním zápasem prostě byl stále zklamaný z té prohry v semifinále a hrozně to ovlivňuje jejich výkon. Se je potřeba to hodit za hlavu, aspoň se porovat o to třetí místo. Pořád lepší být bronzový než být čtvrtý. A jako o dost je to lepší. Protože ve chvíli, kdy skončíš třetí, tak alespoň vyhraješ tu poslední sérii, vyhraješ ten prostě svůj nedělní zápas. A jakoby odjíždíš domů, máš medaily a odjíždíš domů jakoby s pocitem, že jakoby vyhrál něco. A podle mě mnohdy jakoby lepší skončit třetí, vyhrát tu poslední sérii, než třeba být druhý, prohrát těsně v finále, to pak ty pocity jsou o to horší. No prostě odjíždět domů s tím, že jsi vyhrál. Jako tu poslední hru, kterou máš živě tak? V paměti. Aspoň něco. Zajímavý. Takže ty seš raději třetí než druhý, protože máš lepší pocit z toho, že jsi porazil čtvrtýho. Já myslím, že já jsem radši tady, než abych hrál. Protože bych se bál, že bych byl čtvrtý. Jo, takhle. Chápu. No ty jsi vlastně ve Svitavské fabrice taky měl možnost zahrát. No už je to desi dávno, ale ano. Měl jsem tu možnost. No a jaký to tehdy pro tebe bylo vlastně? Hele, já bych řekl, že to bylo podobný jako pro Extatus. My jsme hráli semifinále, kde jsme si věřili. Myslím si, že jsme i byli favoriti. Prohráli jsme semifinále. A pak jsme hráli o třetí místo a byli jsme hodně zklamaný a prostě jsme si řekli, prostě ne, jako nebudeme čtvrtý, ještě jsme hráli s Inside Games o to třetí místo. Takže jsme si říkali, že prostě Inside Games nemůžou být třetí, že jo, když můžou být čtvrtý. Takže jsme vyhráli 2-0. To dává smysl. A Inside Games jako by byli v podobném scénáři, oni si taky na jejich semifinále věřili a nevyšlo jim to, ale prostě jako do toho druhého dne nešli s tak čistou hlavou. A to si myslím, že tam byl ten rozhodující faktor. Takže já jakoby úplně vím, v čem ty hráči jsou. Já jsem si to zažil, samozřejmě ne na finals a stalo se mi to třeba i jinde, takže úplně to plně chápu. A Plevic samozřejmě nahrává i to, že od nich ty očekávání tak vysoké nejsou. Extatus čekali, že budu hrát v finále. Extatus doufali, že se budu moct vyrovnat SUBě. A místo toho teďka hrají o třetí místo a ještě prohrávají 1-0. Ve všech těch rozhovorech se konec konců tým Play with Soul, ať už to byl Gorny nebo Herdy, nechali slyšet, že očekávají, že dostanou klepec úplně od všech. Že to jsou prostě tři týmy, které jsou nad jejich síly tady na finals, že oni jsou rádi, že se vůbec nějakým způsobem na takovej last time, last second clutch byli schopni na finals vůbec podívat. Úspěch v playoffs byl pro mnohé nečekaný. No a ještě o to víc šokující to je, že právě teď mají našlápnuto porazit na offlineu na světavské stage právě tým Extatus. To je fakt historický moment snad. No, kdyby tady to byl online zápas v lize, BO3, tak prostě Extatus by vyhrál tak na 90%. Jenže tady hodně hraje ta psychika, no. Je to všechno o té psychice hráčů Extatusu. Prostě to psychicky nezvládají, nejsou ještě emočně tak vyrovnaní. Aby se vyrovnali s tím, že hold včera prohráli, už se s tím nedá nic dělat, už to stejně neoblíní, už se prostě stalo. Tak se prostě je potřeba posunout dál a ne se pořád nímra v tom, co by, kdyby, kde jsem co zkazil.
že se dneska můžou vylepšit to renomé, že se můžou porat o to třetí místo, ale potřeba teďka zabrat, nevymyšlet žádný zbytečný lincelapy, žádný, já nevím, stupidní piky v podobě Trindameru a podobně, který stejně, proč třeba nepiknout Trindamera, kdyby ten hrdina byl aspoň silný v metě, ale Trindamera se nehraje už ani solo queue pomalu. Jako. To je prostě víceméně taková horší verze Fiory nebo nějakého Splitpushera. Yep. Jako třeba Kamil, to jsou všechno lepší piky, navíc i lepší, co se týče grupování. To, jako, to jim prostě nebude fungovat. Ten koncept hrdiny je v podstatě zastaralý. Ano, přece jenom tak. Trindamer je prostě už hrdina. Lepší Yasuo. To je takovej hodně těžší. Svým způsobem moderní Trindamer silný na 1v1, když získáš advantage, tak si s tím můžeš poradit. No, Pipoušek si sice pěkně hraje s kamerou, ale spíš by měl dobře zahrát na Riftu, aby jeho tým nepohořel. Jako jejich logo. Volba strany tentokrát jde pro tým Play with Soul. Není nic zvláštního na tom, že banda okolo Herdina volí modrou stranu, a tedy first pick. Přichází ban na Blitzcranka, já myslím, že můžeme úplně v klidu říct po včerejší sérii, že opodstatněný navíc. Sám Charka na chodbě před šatnou říkal, já už proti tomu hrát nebudu. Prostě ne. Já proti tomu hrát nebudu, takže se musí banovat Blitzcrank proti všem a pořád. Obzvláště, když je to Camillus, který je vášnivým hráčem Blitzcranka a asi tím supportem na československé scéně, který je nejobávanější s Blitzcrankem právě. Vzhledem k tomu, že jsme ho mohli vidět tento pick hrát již v kompetitivní scéně a právě proti Play with Soul na MSI Masters Cupu. Teď už ale zpátky do tohoto draftu. Přichází Corki a Caitlyn, hodně botlane orientované bany, i když Corki v tomhle případě je spíš midlaner a viděli jsme, že Shiage rád hraje. Tohoto Corkio, který prošel změnami, který je teďka víceméně AP carry už čistě, protože 80% damage konvertovaného do AP je prostě hrozně moc. Zek a Rumble společně s Gragasem jsou tři jungle orientované bany a to je takový ten banovací standard proti Gornimu. Trošku mě překapil ten ban na Caitlyn od Play with Soul. Oni museli počítat, že Exodus bude banovat Zeka. No, na červené straně by týmy měli dělat. Že oni chtěli Syndru. To bylo all planned. Já si nemyslím, že Syndra... Ano, v minulém zápase hrál výborně, ale myslím si, že Syndra má tak vysokou prioritu, co se týče first picku. Mohla tam být ta Caitlyn, ale Play with Soul mají svůj plán, nechme to tak. Exodus tentokrát bere pro sebe Thrashe. Toho v minulém zápase brali právě Play with Soul na tu kombinaci těch dvou piků za red side, tak teďka to bude Camillus se svými hooky a uvidíme, jak se mu bude dařit. Já si myslím, že klidně do toho Peters bude hrát toho Broma a uvidíme jakoby obrácený matchup. Hmm. Z druhé strany, tady podle mě něco jako Elise společně s tím Bromem by mohlo přijít. Nebo Trindamer třeba. A nebo trošku potiltíme Pipouška, že jo. Jednoho Trindamera, jednoho Rengara. Ani Rengar, ani Trindamer to asi nebude. Elise by byla správná odpověď. Mundo si myslím, že by to taky úplně takhle neměl být. Brom je správná odpověď. Brom je silný support, který půjde pro botlane Play with Soul. Proti Thrashovi, dobře. Přesně tak. Ta dvojice je tady tímhletím úplně známá. Klidně teďka Play with Soul můžou jít pro Marksman pick. Botlane Extatusu znají. Můžou, ale já bych se bál, že přijdou další bany do jungle na Gornyho. To je pravda, a co to je pravda. Zbyde? Ano, mohly být, ale opravdu se bál toho, že přijdou další bany na Gornyho. A jak hluboký bude ten jeho champion pool? Jestli ovšem není pick, který Gorny má připravený stranou. Přichází tedy Jhin pick znovu pro velký úspěch Charka a jeho odstřelovací schopnosti byly na velmi vysoké úrovni, to je potřeba říct. Ty curtain call projektily, všechny čtyři střely většinou nacházely správně své targety a tohle to byla nebezpečná zbraň a Charkův Jhin vypadá opravdu děsivě v jeho rukou. Extatus naprosto logicky by teďka mohli pokračovat v banování Gornyho a taktéž jsem hodně zvědavý, pro co by šel, kdyby najednou padl ban Elise. A nebo třeba žádný. Jo, to byl ještě pick. To byl pick LeBlanc. Teď musí přijít ty bany na Gornyho. Což je ten matchup, který mimochodem byl zabanován, který Play with Soul hrát nechtěli předchozí hru, proto zabanovali LeBlanc a víceméně nechali vdovu přejet midlane se Syndrou. Tentokrát je to ale skill matchup Syndra versus LeBlanc. No a jak jsme říkali, Extatus jde pro bunny jungle. Ale je tam jak Elise, tak Lee Sin. Musí přijít takeaway jednoho z těchto hrdinů. Já si myslím, že Lee Sina úplně nebude chtít Gorny hrát. Ani Pipoušek není zrovna vášnivý hráč Lee Sina. Ten spíš bude chtít Elise pro sebe a nechat samozřejmě ten counter pick pro Morčo na top lane.
Logicky Playvit Soul s tím počítají, s tím scénářem banují Fioru. Hodně silný pick pro Morčeho. V minulém zápase pro ně Fiora fungovala OK, ale teďka vidí, že na to plyne Morče. Takže a Morče je beast s Fiorou. Teď přijde Lee's pick. Teď, které potom, možná co Playvit ještě... Soul a Playvit Soul jdou do banu Elise. Gorny mu tady zbývá možná tak Olaf a Pipoušek už taky nemá moc hrdinů, které tam může zahrát. Hodně jungle orientované bany, je tam ale Rek'Sai. Rek'Sai je silný pick. I v tom peči 7.12 dostal silný pick, který navíc dostal ban. Teda dostal buff právě. A rework. No a to už je vlastně s tím reworkem Rek'Sai. Tady už vidíme tu novou Rek'Sai s jenom ultimátkou, více Assassin style. Tam hoď to trošku Olafa. Podobné Rengarovi by se dalo říct, že ta nová Rek'Sai. Takový více Assassin. Oproti tomu Olaf anebo Sejuani. Tankovi. Mě napadá. Sejuani, jestli ale Gorny hraje po tom reworku. A už ji hrál. A nebo? A nebo old school. Nebo Gornyho silný solo queue pick, který přichází v podobě Vi. Wow. To jsem nečekal. Tady... První představení Vi. Tady by mohl přijít Shen v kombinaci s Vi. A to bude Shen nebo Jarvan, to asi můžeme předpokládat. Jarvan lepší, podle mě. No, Jarvan by byl lepší pro Herina. J4. Shen by byl lepší v kombinaci. V kombinaci s tou Vi, protože Vi se skočí do fightu, tak prostě dostane IKáčko. No, byl by tam lepší opening pro toho Jhina s tou Syndrou. Jo, je tam Jarvan a já jsem velmi rád, že vidím tady tento pick, který přichází pro Playvit Soul. Herdin samozřejmě s upřímným pohledem do kamery. Ej! Herdin čtvrtý, trošku v Lee stylu to vypadalo. Ale tohle to je hodně hrozivý, co tady Extatus právě teď nabízí. Nakonec nepřichází klet pick, který je brán jako přímý counter pick, většinou do Jarvana. Přichází ale stejně tak silný top laner Renekton, ale my jsme věděli, že sám Pavel pikoval Jarvana do Renektona dobrovolně a často a ten matchup uhrával úplně v pohodě. Jarvan společně s Vi, to je takový to Playvit Soul a do toho Syndra na midlane, to je Playvit Soul in nutshell. To jsou jejich oblíbené silné picky, i když byli vytlačeni mimo meta picky a mimo ty silné kompozice, tak našli cestu, jak získat pro sebe silné picky a Playvit Soul teď budou muset jít pro outplay svého soupeře. No, uvidíme, jak pro ně bude tady ta kompozice fungovat. Vi v jungle, obrovský otazník. To je hrdina, kterého nevídáme, já ho třeba nevídám ani v solo queue. V kompetitivním zápase jsem ho taky dlouho neviděl. Ono není důvod hrát Vi. Ona, jak kdyby ten koncept toho hrdiny úplně v kompetitivní hře nefunguje správně. A když už chceš hrát něco, co se dostane na tvou backline a vymažeji, tak už je častěji pikován Nocturne pro tyto účely. Už jenom kvůli tomu, že paranoia udělá zmatek na mapě a už jenom ten lidský faktor ti dává větší šanci, že ten all-in přežiješ. Nebo ale... Rengar. Ten. Nebo Rengar, který samozřejmě přidával daleko víc utility, ale ten prošel hodně nerfama a podobně a taky už nefunguje úplně správně. Vi je ten hrdina, který má největší problém s tím, že buď itemizuje do tanka a chybí mu poškození, aby zabil pomocí účka a kvéčka svou backline, a, nebo svou backline asi těžko, ale soupeřící backline, anebo itemizuje full damage, ale pak hrozí to, že ani nestihne během pár vteřin zabít tu backline a umře sám dřív. Nicméně, máš tady GA, který ti dává tak damage. Gorny itemizoval vždycky svou Vi do Trinity Force. Já bych očekával nějaký build jako agresivní Warriors Enchantment, klidně když na tom bude dobře do Trinity Force, do Guardian Angelu. Tohle to jsou itemy, které mu můžou zajistit ohromné poškození, neskutečný impact na hru a Vi je snowballující hrdina, který má silné ganky v early game. Vi je hodně založen na tom snowballu a potřebuje výbornou early game. Nemůže se dostat behind. Ani v tom matchupu proti Rek'Sai, tomu si myslím, že prostě Rek'Sai pak byla silnější. Je důvod, proč se Vi vůbec nehraje. Myslím, že to bude hrdina slabý a že by nějaký level jedna zajímavý vekřoj no, proti Brovovi. Wow, face check na levelu jedna, všichni se mlátí navzájem. Gorny flashuje dopředu, ale nakonec si to rozmyslel. Vůbec nikdo neumírá, ale všech 10 hráčů se potkalo v první minutě hry. No a tady z toho ještě, jak se to zvyšlo dobře, protože face check do Brovom pasivky. Je hodně kritický, kamenu se to stálo flash, Pioka to stálo heal, Gorny taky flashoval. Takže Gorny si musí dát pozor na nějaký invade od Pouška, na nějakou agresi od soupeřícího junglera, no ale botlane. Gorny flashoval úplně zbytečně teda tady, ale... No, on si myslel, že bude ten kill, Piok pak healnul, pomohl Kamilusovi i s tím moment speedem, navíc Kamilus si vzal lanternu, takže on má na levelu 1 lanternu, na botlane, takže úplně
hrozný trady. Na jednice toho by Playvit Soul měli využít. Všech tady těch faktorů, jak jejich botlane, tak by to měl využít Gorny. Co se týče Genku, který by na ten bot úplně v pohodě mohl přijít. Protože Peters má stále exhaust, má flash a on prostě může naflashovat na Kamiliuse, autoattack Včko, autoattack s exhaustem, to je free kill. To je free kill na treše, na levelu 3. Je jasný plán. Zvlášť ve chvíli, kdyby se Exatus snažili, nedej bože, tradit. Nějaká aktualizace. Tady proběhla. Na druhou stranu Gorny, tím, že má spálený flash, tak si musí dávat velký pozor na to, kam se hne. Proti němu je agresivní jungler, který dokáže vyprodukovat spoustu poškození. Fervor navíc je už naprostým standardem pro Rek'Sai, takže pokud se Gorny dostane do nepříjemné situace, kdy třeba perfektně nepoužije svoje Qčko a tak dále, tak může být naflashováno od pouška a klidně zabit. Je potřeba si dávat pozor, kam ganguješ v moment, kdy prostě nemáš flash s junglerem, tak seš na ránu. A seš navíc chodící double buff. Odevzdaný double buff na midlane může způsobit to, že tě vdova fakt nebude mít moc rád. A už takhle jako to možná... Už takhle nikoho moc nemá rád. Ano, přesně tak jako. Ne, ale samozřejmě je potřeba prostě hrát to opatrně. Na druhou stranu level 3 na Vi je hrozně silný. V případě trefených spellů je to fakt nebezpečné, sledujeme, ale vdovu, jak trefuje stun, podvěží na Rek'Sai, dva turret hity, dokonce to vypadalo, že Poušek tam ještě bude v nebezpečí. Teďka vdova výborně, on věděl, co chce udělat ve chvíli, kdy ten gank přijde. On místo, aby se soustředil na Shiageho, tak odhodil tu Rek'Sai, která mu dala knock-up. A ohrozil by to víc jeho život, než ten root od Shiageho, který prostě trvá, než se ten chain prosne. Tady si Vdova ušetřil ten flash, já jsem myslel, že bude muset flashovat, ale Vdova měl ten plán, si to stál oba poušny, jenže Poušek samozřejmě odhalil svoji pozici, to hodně pomůže. Vidím linkám, ale pozor na tom topu. No je hodně nebezpečný. No, Varče využívá ten early game a toho Rage Baru, který si nabíjí. No a je tady Poušek, to bude tohle je vážný problém, tohle je velký problém pro Erdina, který dostává na flashováno, Poušek sbírá first blood. No a výborný start pro Team Exatus, který potřebovali. V tom jenom zápase, kdy ten start tým vůbec nevyšel. To je katastrofální scénář pro Herdina a jeho J4a. Celá ta farma se v tento moment pálí na top lane, ten používá teleport, aby stihl alespoň nějaký miniony, ale stejně bude spoustu a spoustu minionů pozadu. Jeho nákup je jenom longsword, navíc se zvedá ta frekvence gengu, tentokrát je to vdova, který umírá na další pohyb Exatusu směrem do midlane. No, Exatus se nám evidentně probral a chtějí se porval to třetí místo. Pozor, teďka Pyok na botu, no. Chybí jeden hit, ale Charka nemá ten čtvrtý, takže ten damage by rozhodně nestačil. Ale tak je to dobrý trade. Do Kamila. Je to dobrý trade, ale dva killy, které dokázal Pipoušek sebrat společně se svými soulinkami a jsou to ty soulinky, které pro Exatus by měly být nejsilnější. Ty soulinky, které jim tahaly základní část, dostaví head. Sleduj, kam pinguje tým Exatus. Oni jsou přesvědčeni, že v tom keři, nalevo od nás právě, teď nalevo nahoře, že tam je Vi. Teď tam položili Vardu přes tu zeď. A jsou přesvědčeni, že teda Vi na botu není. Takže začínají hledat opening. Pouští se dopředu, protože mají za zády Rek'Sai. Jenomže celou tu dobu je Gorny ve spodním keři, což Exatus vůbec nevěděl. Teď ale přichází recall, takže přece jenom se to celé skrečuje. Jenže co se děje? Botlinka Playvit Soul pushuje tu linku. A v tu chvíli nemůžou potrestat to, že Kamilus nemá flash, protože by ho museli naflashovat. Až po teretu, pozor, teďka Charka, možná bude nucen healout. No, to asi určitě, ale parahuk, ten heal byl hrozně pozdě použit. Charka je ale chráněn Petersem a jeho štítem a až moc dlouho čekal, stálo ho to minimálně i flash. Charka mohl healout na ten moment speed buff, aby vlastně dodžnul ten hook a dostal se do bezpečí, dodžnul ten knockup. Od Pipouška místo toho si chtěl ušetřit heal, chtěl si ušetřit flash a musel použít oboje. A je prostě měl respektovat to, že kdo chce víc? Nemá nic. Přesně tak. Ale vyloženě nějaká obří chyba, to úplně není Playvit Soul, botlane přežívá. No, a jak jsme vždycky měli největší strach právě o bot side týmu Playvit Soul, tak najednou minimálně na tomto offline prostředí, jak kdo by to řekl, že zrovna dva nováčci hrají velmi dobře. A je to top lane a mid lane, která teď bude mít tento konkrétní zápas problémy. No, a proti tomu minulému zápasu stává hodně běhat. Pozor, tady je zase Pipoušek. Tady Vdova možná zaplatí za tu agresi. Tady je Pipoušek. Je to flash spálený a Vdova nemá manu, aby to otočil. Aspoň ten stun Peters tam chtěl procnout. Tady se Peters snaží o tu rotaci na midlane, o ten gank, což je dobře, ale ve chvíli, kdy Vdova ještě neměl level 6 a nemá manu. No, sleduj Gorny. Tak je to úplně zbytečný. Gorny číhá na svou situaci, ale ten taky nemá šestku. No, Gorny. Prostě Syndra, Vi, ty potřebují level 6 a pozor, výborný hook od Kamiluse. Ale tady to je Brom, to úplně asi nebude načisování, navíc má flash, má exhaust.
Tam nějaké chaseování, že tam není vize. Gorny chtěl jít pro Power Farm level 6, co nejdřív ze svou Vi. Tak tu spoustu Vi hráčů hraje a tak by se to i správně hrát mělo. To je jak Nocturne vlastně, prostě chceš šestku. Ano, chceš šestku co nejdřív a jsi schopný čistit ty kempy docela rychle, ale prostě potřebuješ tu šestku, protože pak máš, nechci říct úplně 100% garantovaný kill, ale asi všichni sami ze solo queue nebo ze svých her znáte, jaký to je, když prostě si v klidu hraješ midlane a pak dostaneš Vi nebo Nocturne ult. To jsou ty nejhorší gengy, které můžeš dostat. A neúplně dobrý fly a netrefený hook od Camillia, obrovské pochybení od supporta Extatusu. No, tady to Extatus chtěl zkusit, ale já si myslím, že Peters byl připravený, aby případně zablokoval svým tělem ten hook. On vlastně by použil svůj štít, zablokoval hook a pak jenom přeskočil zpátky na charku, nemusel by možná ani použít flash, ani exhaust. Jenom šlo o to prostě nepustit Thrashe ke svému Marksmanovi, tady to zvládli pomysl dobře, i díky tomu, že Camillus prostě netrefil oba skillshoty, díky do té situace nebylo nic, ale stále Extatus má early game tu advantage. Na obou těch solinkách a hlavně na to, že to stále 20 CS rozdíl. Hlavně, aby se ten rozdíl nezvětšoval mezi Hrdenem a Morchetem, to je hrozně důležité. Protože Jarvan vyskilluje lépe, co se týče toho late gameu, ale Renekton na těch dvou itemech, Black Cleaver, Titanic, Hydra, je neskutečně silný. Takže Morche bude ještě hodně dlouho silnější než Herden. Je to zatelný rozdíl. Gorny teďka okolo midu, já nevím, jestli byl spatřen. Asi byl, ale úplně to garantovaně říct nebyl. Shaggy má flash, ne? Gank na midlane, na Shaggy taky nebyl úplně nejlehčí. Ale Blank hodně mobilní hrdina. Já si myslím, že Gorn měl směřovat spíš na Hotlane, nebo na Pipouška. Hodně dobré, Pipoušek se snaží dostat pryč, ale dostává účko. A ještě flashu. Další kill pro Play With Soul. A jak říkáš, spálený flash na Rek'Sai. Tady, to je to nejhorší, co ti může stát, když vyflasheš, ale ti na tebe, ať už je to auto, tak od Marksmana, který ti usmrtí. Nebo je to Syndra Ultimátka. Ty umřeš a ještě použiješ ten důležitý cooldown, který Pipouškovi rozhodně bude chybět. Už je kvůli tomu gankování se dostal lehce behind, on dělal hodně těch ganků na ty linky. Hodně velký pressure v early game, no a pak samozřejmě ztrácí na tu farmu, ztrácali zkušenosti a tady Gorny výborně našel se svojí Vi. Ale to by se ale úplně nemělo dít, přece jenom tam byla znalost toho, že Syndra není na místě a Shaggy v ten moment přece musí říkat, hele, halo, nemám tady Syndru, Syndra tady není, může být v bázi, může být na topu, může být kdekoliv, neviděl jsem ji odcházet. A v ten moment se nemůže stát, že level 5 Rek'Sai se snaží zničit nějakou pink ward bez vize okolo. To je prostě sebevražda. Tohle zase pro změnu bylo pochybení ze strany Extatusu. A ta komunikace není úplně nejlepší pro Extatus, to jsme viděli v tom předchozím zápase. Samozřejmě na offlineu je to docela i běžný. Ono je třeba i hluk od diváků, prostě hráči se tak dobře neslyší, nebo někdy ti TeamSpeak prostě nezaznamená tvůj mikrofon, že máš nastavený, že jakoby víc řveš a podobně. Takže mohlo tam být, že se prostě hráči neslyšeli, že nepřišla ta informace. Každopádně tady to play, co potřeboval. Ten jeden kill, který šel pro vdobu, ten se dostával docela hodně behind. 25 CS rozdíl. Na midlane stále to pro ně není ideální. Shaggy je rozhodně silnější, nachází tam dobré trady. Navíc tam dělá pressure i proto, že Gorny tam teďka musí chodit, aby pomohl Vdovovi odpušnout tu linku, aby si Vdova mohli nakoupit. Teďka Shaggy dělá výbornou práci, stejnou práci, jakou udělal Vdova v jednom zápase. Samozřejmě Vdova k tomu připil i nějaké solo killy. Uvidíme, jestli i Shaggy mu se tady to povede. On má teleport, takže on se spíš možná bude snažit o nějaký play na další linku. Třeba pomoct svůj botlane. Pomoct na top lane v nějakém diveu na Herdina. I to se může stát. Morche má level 8, je hodně silný, Herdin je squishy s tím Jarvanem. Má ten timeout build, takže... Znovu Gorny, který je připravený na spodní straně mapy v keři, znovu pokus o all-in. Tokrát nevíde, dvoulevelový advantage se vytvořil na midlane, to je crazy. LeBlanc a Syndra, dva levely rozdíl. Vdova má stejný level, jako třeba Gorny. A jakou bude mít co nevidět jeho botlane, jako jeho marksman, který sdílí linku se supportem. Tak moc je pozadu Vdova. To je značný problém, a tak jako minulou hru Shaggy intil a Vdova ho totálně zničil, tak tuhle hru naopak. Shaggy se svým nejoblíbenějším pickem dává dobrou šikanu svému soupeři. Tentokrát ale Vdova jde s all-inem do Shaggyho, ten damage tam není a to je ten rozdíl těch levelů. To je rozdíl levelů, ale tak to je opravdu důležité. Čouknu. Shaggy šel na třetinu životu, nemá teleport, ten použil před chvílí zpátky na mid. Že Shaggy úplně nechce jít do báze, použije všechny ty Corruption Potiony a bude se snažit držet na lince. Vdova trošku ztrácí na tu manu. Nemá žádný mana regen, potřeboval by ten blue buff, ten ještě není k dispozici a navíc tady je Pipoušek. No, Vdova ale síhá odhodit svého soupeře, znovu nemusí používat ani flashe. Úplně fascinující,
jak zlínský midlaner týmu Play With Soul je ochotný vyčkávat s těma summoner spellama, že nemačká takový ten panic flash, jako Rek'Sai flash, no. A opravdu čeká do toho posledního milimetru, kdy ví, že ještě nedostane ten knock-up a následně je schopný zrealizovat nějaký counterplay. Já pak přemýšlím, co se doma koupí, protože najednou zjistil, že nemá místo. Já si koupil to Lost Chapter. Má full itemy, svým způsobem. On došel do báze a nekoupil si nic. Čeká, až budu na celý Morello asi. Nebo až budu třeba penetrační boty a nestačili mu ty goldy. Takže byl takový jenom jako na heal, Herdin okamžitě vyflashoval, asi neměl kombo připravené, ale Morče zapnul do minus. Takže Morče teďka trošku uspěchal, ve chvíli tam vyskočil Pipoušek. On potřeboval stachovat už ten rage. Ale alespoň teďka nehrozí dive na Jarvana, protože Dominus normálně potankuje věž. A v tomhle případě by ten damage od Jarvana měl stačit na to, aby Morče zemřel. No ale ohromný problém se tvoří na midlane. Na topu je to taky pořád docela značný rozdíl, ale je to prostě J4. A pokus o dive, přesto to je to, co jsem říkal, Pipoušek je hrozně squishy ze svou Rek'Sai. Má ale dost damage, ještě nakonec byl v problémech. Já podle mě tady Herdin dokonce přemýšlel, že to otočí zpátky. Ale byl tady Ishiyage. Trefený stun a all-in na Pipouška, znovu to stačí. Vdova zabíjí znovu junglera Ekstatusu a Pipoušek zatím selhává, snad skoro v každé akci. Ale ta nesynchronizace od Ekstatusu, Morče se pouští do agresního tradu. Pipoušek nikde. Najednou Morče odejde, Pipoušek skočí in, Shaggy ještě není na místě, aby followoval Pipoušek na flashe, Herdin pouští kombo, řekne OK. A prostě odejde do bezpečí, jenom přijde vdova, Pipoušek nemá cooldowny, nemá tunel, nemá flash a nechá tam zbytečný kill. Pro vdovu, který se dostal behind, tomu hrozně pomáhá vdovovi. A vlastně trpí na to nejvíc Shaggy, který prostě tlačí jedna ve jedna. Kapiok. Hej, vedle. Ne, úplně nejlepší. Kolik práce si Shaggy dává, aby vdovu zatlačil a přehrál ho? Kolik práce mu to dá, aby získal vizi na midlane? Jak moc se musí snažit, aby vybudoval ten lead a soupeř byl pozadu a pak přijde jungler a enemy midlaner má 2 kily navíc? To jsou fakt, až řekl bych, hloupé situace. Přece jenom viděli jste ten health bar sami a viděli jste, jak moc to Rek'Sai štíplo, když dostala ten jeden první tarany. Prostě ta Rek'Sai je teďka spíš fighter, není to vyloženě bruiser. A sledujeme ale botlane, counter, teleport, play on, play with soul, je tady ale i Shaggy, Peter se snaží pokrýt Karku, tento ale přežít nemůže, i teleport byl zrušen, Peter zde do flashe, Pipoušek sice použil účko, ale Ekstatus se bude muset spokojit jenom s tím jedním killem. No a konečně to Ekstatusu vyšlo, nějaká ta rotace Shaggy zapušoval tu midlane, se využil toho, že je silnější 1v1, šel na botlane, aby získal kill pro svoji botlane, takže dobrá práce teďka od Shaggy společně s Pipouškem. A to je sympatické od Exodusu. Ano, nějaké akce nevyšly, ale pořád se snaží s tou agresí. Pokusí se o ten first break. Herdin zrušil teleport, takže tady to není jak bránit. To samé ovšem dělají Playcovo na topu. Uvidíme, který z celku bude rychlejší, ale tady to bude Exodus rychlejší. Jednoznačně, už jenom kvůli tomu, že jsou 3 a taky měli víc času. Přichází Peters, ale moc pozdě. Ten použije jedno Winter's Bite a může běžet zpátky, anebo stát a čekat na svého Marksmana. Měli by to zvládnout tradenout Play with Soul, už jenom kvůli tomu, že Assault Battery, což je účko od Vi, je připravené, ale Morče dokonce popnul do minus. Mě by zajímalo, co se dělo na tom top lane, na té top lane. A Morče podle mě přemýšlel, že by zaskočil 1v2. A on tam podle mě skočil, ale oni ho ignorovali a zničili tu věž. Co nejrychleji třeba usmrtit ty miniony, ale přesně tak, oni šli pro tu taretu. Play Soul věděli, co je potřeba, ten objektiv je mnohem stejnější, než pokusit se divovat. Hraje to na pod turetou, která má 100 životů, to je hloupost, kterou... S Black Cleaverem a zaplým Dominusem na level 11. Jo, to je... Spíš se divím, že zvládli vzít vůbec tu věž proti takhle silnému Renektonovi. Přece jenom víme, co Black Cleaver Renekton takhle brzo na level 11 prostě dokáže se zaplým účkem. To je prostě... VQV seš mrtvej. Ne v tomhle případě. Věž tedy byla sebrána ze strany Play with Soul. A tím pádem na goldy ten rozdíl byl trošičku stažen. Ekstatus pořád z toho ale vyšel podstatně lépe, hlavně díky tomu, že to byla první zničená věž. Extra goldy si připsal tým Ekstatus hnedka pro trojici hráčů. No, Ekstatus z toho vyšel lépe, ale po tom výborném startu oni sebrali vlastně hnedka v early game 2 kily. Na obou soulinkách, tak se ten gold lead zase tak nezvedá. A prostě Renekton bude pomaličku slábnout oproti Jarvanovi, jakmile tam začnou přicházet ty itemy. Samozřejmě ještě ne,
No ale já si myslím, že Play with Soul v late gameu by měli být silnější do těch teamfightů. Takže jim tady to tempo vyhovuje víc. Syndra... No, tam ani není moc obrany například pro Pioka, který hraje i mobilního Marksmana proti Vi, Charvan a Syndra. Jo, tam jsou tři hrdinové, který když naštveš, tak si tě najdou přes celou mapu. No a Brom v teamfightech je hodně ceněný. A hodně silný momentálně v tady té metě. Jediné, co Exodusu by mělo fungovat, bude ten 1-3 na split push a využívání dvou teleportů, jak na Shiagem, tak na Morčem. A Shiagem prostě bude chtít držet v dobu 1v1. Otázkou je, jak budou ty 1v1 vypadat, protože to jsou výbušné matchupy. Jak podle mě Vdova, tak Shiagem budou muset postavit benchies. No, Vdova zkouší all-in, Shiagem ještě přežívá, nakonec Vdova jde do flashe. Oba dva midlaneři používají svůj summoner spell. Ale oba dva přežívají, tady je Gorny. Assault Battery zajišťuje třetí kill, máme srovnáno na 3-3. A Shiag je tam neměl vizi, zkoušel ten agresivní play, výborně vyflashoval ten Dark Sphere. To by jeho stálo život, pak museli Vdova flashnout. Bylo by, že ten matchup je hodně děsný, no ale nakonec. Z toho vyšel lépe. Play Soul, Herdinka výborně přišetl soupeřící rotaci, stáhne si, musí pustit tu taretu. Jeho tým bere Mountain Rake, takže zase Play Soul spíše preferují ty neutrální objektivy, jako v jiném zápase, tam jim to fungovalo. Teďka uvidíme, jestli to bude stejné, samozřejmě Mountain Rake je cenný. Je hodně cenný. Nejcennější ze všech. No a další bude Infernálek, takže ty Drakeci budou hrát velkou roli. Infernál Drakea by chtěli oba celky. Hlavně Charka, ten se je na něj naklepaný už od toho předchozího zápasu, kdy jednoho měl. No jasně. Přece jenom Jin, který má asi tak nejvíc a tak damage ve hře snad pomalu, Máno. Si ty procenta fakt jako užívá, to je... To je jak dovolená, že jo? Ano. To si prostě nemůžeš neužít, to si nemůžeš dovolit neužít. No a Pyok si dovolené to prostě... si nemůžeš dovolit, si něco neužít, zajímavý. No tak jako když jedeš na dovolenou, tak si prostě jedeš užívat, že jo? Relax, prostě pohoda. Tam nechceš být naštvaný, nechceš se nudit, tak. To může být doma, že jo? Aha, no zajímavý. A prostě vždycky, když jedeš na dovolenou, tak jako bys si chceš udělat tu dobrou náladu. Tak se jako fakt snaží si to užít. Dobře, chápeš, jo, sklenice je poloplná, než ji dopiješ. Samozřejmě. Se nám jak ukáž, jak kdybych ti udělal nějaký nový, jaký ukázal nějaký nový náboj. Máš v tom fakt jenom monstra, nebo tam piješ něco extra, nebo to něco zapíš? Ale já nevím, to mi podal Ondra. Aha, v pořádku. Dobrý, ne, já jenom se tak, to jsem se do toho trošku zamotal. Zpátky na Rift. Play with Soul hrají vyrovnanou partii s Extatusem. Ve vedení série 1-0. My jsme trošku zvolnili, ale znovu si ještě jednou připomeňme, co se tady vlastně děje. Tým Play with Soul hraje o to, aby na konci sezóny skončili jako třetí nejlepší tým v Československu. To je naprosto šílené a nečekané proti všem predikcím a proti všemu, co jsme v základní části mohli vidět. Zatím k tomu mají našlápnuto tak, že možná mají šanci ukončit duel proti Extatusu. Ve dvou hrách. No, Extatus mají ten zápas ve svých rukách. Zatím ano. Mají stále ten lead. Ale nepřichází nějaká iniciativa. Větší, mně přijde. O to, jak ukončit ten zápas teďka, tak můžek vymýšlí nějaký gen, který by teoreticky mohl jít, ale Morče taky nemá tolik životů. Nevím, jestli by ten damage stačil. Je tam hodně blízko, tady ta flash připravený na Červanovi. No, Morče, samozřejmě damage má. Poušek bude poblíž, jenže sledujte Gornyho. Já si nemyslím úplně, že Poušek tady má dost poškození, používá účko, ten damage. Oooo, Herdin přežívá! Jo, jak to přežil! Najednou Pipoušek utíká pryč, Gorno! Tady je Karka! Karka! Carter Call! Morče dostává jeden projektil za druhým, čtvrtý za 318, přímo do krokodýlí hlavy a nejspíš si z něj Karka udělá krokodýlí kabelku, double kill pro Play with Soul a neskutečný outplay od Herdina. No a ta agrese je přehnaná od hráčů Extatusu. Nevěděli, kde je Gorny. Pipoušek naflashoval jen o milimetr. Mu nestačil ten damage, ale jak on, tak Morče umírají. Nesebrali ani jeden kill, nesebrali ani jednu taretu. Vůbec nic. Jenom tam odezali dva killy. No a Play Soul tedy se hodně přiblížili na ty goldy. Navíc říkali jsme o tom, že Gorny potřebuje na tom být dobře. On je na tom úplně v pohodě. Nakonec to bude Black Weaver, Vados Enchantment. Ale pořád si myslím, že to GA by mělo přijít jako třetí item. Byl ten Triforce, nebo ten Black Weaver. Samozřejmě Triforce je neskutečně drahý item, ještě pro junglera. Klidně Deadman's Plate může přijít cokoliv, co dá nějaké rezistence nebo životy, ideálně oboje.
pokud možno. A nebo Gargoyle Stoneblade, teoreticky. Ty naskočíš in, vysypeš tam to svoje kombo s ultimátkou a pak uděláš tenka tím, že máš Stoneblade, zapneš si prostě ty 100% maximum healthu a chvíli tam pravda, utakuješ. Já jsem zapomněl, že jsme v roce 2017 a máme tady itemy, který i když absolutně nejseš ani trochu tank, tak z tebe udělají tanka. Což je paráda, podle mě strašně dobrý item. Chválím vývojáře, který ho vymyslel. Super. Ale aspoň je to na aktivku, víš co? Jako je to zajímavě nadizajnovaný, ale přijde. Tak teď to tomu pomohlo, hned se cítím mnohem líp. No tak musíš to ve správnou chvíli aktivovat, jo? Potom co uděláš damage, protože samozřejmě dostaneš ten mega shield, nebo ty mega životy navíc, respektive to není shield, ale máš o 60% menší damage. To taky není úplná sranda. No, uvidíme, jestli Herald na midlane bude sranda pro Exatus, ty sní o té midlane tarehtě. A ta by měla jít. No, to padne na jeden charge, hele. A BOOM! To zabolelo. A jdem dál? Ne, vypadá to, že ne, Extatus se stavuje zpátky. Vyvolaný Herald tady musel být jenom proto, aby sundali věž, která měla jednu čtvrtinu životů. Což samozřejmě je otřesná investice Heralda, ale někdy hold nemáš na výběr. Protože Heralda máš jenom na 4 minuty v bugu, nebo respektive na tom slotu, kde máš trinket. Pokud to nepoužiješ, tak prostě zmizí. A nedávno jsem četl na Redditu, kolik týmů v LCS, ať už americké nebo evropské, nepoužilo Heralda třeba vůbec za ty 4 minuty, protože na to zapomněli nebo to nestihli. Pozor, tady Camillus. Mohl být engagem a i nakonec to vypadalo, že nechtěli použít ty cooldowny. A tady odchyt na Charku. Ale Charka přežívá, stavuje se zpátky, dostává účko od Rek'Sai. Pipoušek je najednou vytažený, dostává celý ten all-in. Přiskakuje Gorny, Jova získává killing spree. Najednou double teleport od Exatusu by mohl znamenat chase, ale byl zrušen od Morčete, který najednou běží pěšky. On zruší. Ta komunikace o tech statusu je příšerná. Jeden hráč vykásí teleport, druhý ho zruší, pak jde na midlane, pak jde zase zpátky. Extatus není ve své formě ani trochu. No a jak se to tady pobíhají, jak slepice na dvoře občas. To je celé, který tu komunikaci býval dobrou, ale zase se musím, aby to prostě to bývalo na onlineu. Teď jsme na offlineu, jsme na stage, je tady stovky fanoušků, tisíce fanoušků na streamu a já na Extatusu to je cítit. Charka no, hodně agresivně. Jeden. Druhý? Třetí a čtvrtý! Flash bridge! Biok je zachráněn! No, je tam Dark Passage a Camillus se snaží dostat svého spoluhráče pryč. Celou tu dobu na top lane split pushuje Shiage. Vypadá to, že play with soul, ale nejspíš tohle nebudou riskovat, jenom posílají vdovu, aby odbránil. Ten ale nejde do all-inu a tady je call na to Infernal Drakea. Gordy tam si myšlel jakým flankem, ale Infernal Drake bude mnohem cenější než pokus na engage a odsucení Bioka. Tady ten extra scaling. BWS rozhodně bude hodit. Takže oni opět mají 4 hrdiny, kteří mají dost poškození. Ta Vive jungle taky, nějaký ten attack damage tam bude. Jarvan, do toho samozřejmě na midlane Syndra, to je příběh sám o sobě, no a o Jhinovi o tom už jsme mluvili, to je prostě takový dárek. Předčasný k Vánocům, který Charka opět dostává. RNG, týmu Plevisol jednoznačně před. V tom zápase o třetí místo a já myslím, že oni vemou jakoukoliv pomoc, kterou můžou dostat. Tady v tom zápase a Extatus stále takový zaskočený. Stále takový nemastný, neslaný, já si prostě nemůžu pomoct. Ano, Playsoul hrají zápas od zápasu lépe, jak šla základní část, jak šlo playoff, a teďka i na finals. Ale Extatus na konci základní části hráli dobře, v playoff hráli dobře, a nejenom na finals, tak kdyby přijel tým z prvního týdne, který prostě nebyl schopný vyhrát proti celkům jako já nevím, Revital a Fraternitas. Nejsem si úplně jistý, jaký zápasy to byly, které remizovaly, což prostě pro ně měly být takový ty must win. Prostě jasný, prostě full body, které tam nepřicházely. A spíš se spolehej na své individuální kvality, než na nějaké strategie, na nějaké dobré playe. Tam zatím nepřichází. A ani ta Rek'Sai pro Pipouška nefunguje tak dobře. Oproti té Vi, Gorny ještě ani jednou neumřel. 1-0-4 na 1-4-2. Ale vdovu, ten používá cleanse, Pipoušek ho pronásleduje, nakonec používá účko, je ale rutnut pod věží a znovu je to odstřelovač Charka, jeden projektil, druhý, třetí a čtvrtý, který netrefuje svého soupeře, ale Pipoušek nachází stejně smrt, především Gornym, který po něm jde, najednou se objevuje i Hertin, dostává Chain Corruption, je tam Deadly Flourish a vypadá to, že play with Soul, s katalismem dopředu a Sound Battery na Pioka, Pio stojí život, Killing Spree pro Charko, Camillus začíná utíkat, stejně jako Shiage.
jde. Play with Soul, chaseují dál své kille. Camilius ale dobrým outplayem si hraje s Herdinem. Shiagem přes Distortion utíkáš na tu Pink Wardu směrem dozadu. Camilius je ale chaseován dál. Až na ten moment se snaží najít bezpečné místo na recall. To byl recall. Tam je velká vlna minionů, která by ho spatřila, kdyby utíkal po lince. On musí do recallu a v ten moment Play with Soul, jdou pro Baron Powerplay. Je tady ale Camilius a je tady Shiage. Ti jdou pro outplay. Shiage málem dostává root, nakonec se stavuje zpátky a sleduje healthbar Herdina, který jde velmi rychle dolů. Smite tam byl úspěšný, ale Shiage o to stojí život stejně. Baron Nashor je pro Play with Soul. A to by neměli chaseovat. A teď je potřeba se stáhnout zpátky. Peters nemá životy, přesto ale Charka a Korny jdou bojovat. Shutdown pro Pipouška, tady už je vdova. Korny pokračuje dál. Vdova ale nemá cooldowny, až teď teprve vysypává všechno. Pipoušek padá taktéž. Tady už je ale Morče a už sakra nemůžu, ale přesto se bojuje dál. Play with Soul utíkají přes midlane. Morče chaseuje dál. Play with Soul byli hladoví na ty kill, zatím jim to vychází. Vypadá to, že vdova s Gordym to přežijí, takže dva hráči mají to Nashora. To je důležité, že aspoň někdo přežije. Měli by nějak extra riskovat, že jak je Sachy narodí ten teleport. Ještě chvíli, ale mít nebude. Každopádně Play with Soul ten agresivní kolo vyšel, ten Mountain Drake. Tam udělal hrozně moc práce, samozřejmě na tom neutrálním objektivu, jako je Baron Nashor. No a nakonec i dobrý kol na to, že Herdin naskočil in, pole blank, nenechal prostě Shiago vysypat to kombo do jeho spoluhráčů, obětoval tam svůj život, aby se zabezpečili. Ten neutrální objektiv, tady to všichni z PWS zahráli precizně, ten agresivní kol jim vyšel, sebral je advantage a teď je potřeba sebrat co nejvíce taret. Přece jenom jsou tam stále čtyři outer tarety, dvě na botu, jedna na midu, jedna na topu. A z toho by alespoň tři měli získat s tím Nashorem. Já se obávám, že tým Play with Soul se navíc už dostal za hranice té fáze, kdy Extatus by měl být ještě silnější. Tým Play with Soul už došel do těch itemových spikeů. Je tam tří itemová vaj, 5-0-6 pro Gornyho. Deadman's Plate, jak jsem predikoval, stejně tak Black Cleaver, stejně tak Warriors Enchantment dokončený. Play with Soul teď rotují na botlane, mají neskutečně silného Jhina, který taktéž rozdává všude poškození, kde se jenom dá. Navíc odstřelovací schopnosti Charky, už jsme to dneska říkali třikrát, jsou skvělé. Curtain Call, co Curtain Call, vždycky buď někoho nahituje nebo pozbírá mnoho killů, či aplikuje slow na target, který je odchycen. Všichni s Play with Soul teďka fungují a plní svou roli, týmovou roli správně. Play with Soul teď fungují jako tým. Shiage má teleport, je tam jedna kontrolvarda hrozně v zádech. Že to vypadá, že Shiage se nevydá. Přes nějaký flank dozad, protože Herdin je na topu bez TP. Pozor, Ingrid, na midlane. Hodně dobré účko, ale přichází tady Peter sám. Nemůže odskočit sám, stojí o to život. Biok bere kill. Korny byl celou dobu vyzvolněn a v ten moment Extatus ví, že jsou přečíslení. Můžou tady bránit bázi úplně v klidu dál, ale Play with Soul to zřejmě nevzdávají. Jsou ochotní klidně bojovat i ve čtyřech hráčích a přesto, že jsou rozdělení na dvě části. Korny už tam načítá to kvéčko. Damage, který házel v doba, je hodně nebezpečný a Banshee's Wail mu dopřává pohodu a klid, kdyby náhodou Camilius strašil nějaký death sentence. Stejně nebude aplikován. Shiage celou dobu se snaží počasovat Herdina, taktéž Banshee's Wail nedovoluje Herdinovi otočit to zpátky s tím knockupem. Ten musí brát nohy na ramena. No tady přemýšleli Herdinovci, že 3v4 zkusí bojovat o ten inhibitor, nakonec se stahují, protože Peters nebyl dispozici. A ta absence Broma je vlastně absence frontline, ve chvíli, kdy Herdin byl na topu. Proti Shiage mu 1v1, což úplně není matchup, který momentálně chce dělat s tím Jarvanem. Nejsou tam ty resisty. Ty mu zatím chybí. Je tam nějaký ten armor, protože on počítá, že bude více potkat Morčeho. Samozřejmě damage Exodusu je převážně fyzický, takže armor se hodí více. Já si myslím, že Herdina půjde pro ten Stoneplate, jak už jsme několikrát viděli, ta kombinace Titanic, Hydra, Black Cleaver a pak Stoneplate je smrtící do teamfightu. Je tam jak damage, tak potom ty štíty. A prostě on udělá to pro GA. Nakonec Herdina volí GA. A Gorny taky. Jenom na něj ještě nemá. Be a Sword, hádám, že platy straně Infinity Edge to na Vi asi nebude, takže GA by byla rozumná, logická odpověď. No, Herdina je v té klasické itemizaci, kterou má na Jarvana víceméně vždycky v každém matchupu. Vždycky Titanic, Hydra do Black Cleaveru a do GA. Já nevím, jestli jsme viděli vůbec na Finals jinou itemizaci na takovéhle bruisery ze strany Herdina. Nebo v Masters celkově. A on je to build univerzální a silný, když hraješ proti AD Herdinovi na top lane. Korne teďka s pěkným swagem vyskočil z pitu, použil kitku, skočil zpátky a smitnul. Takový style pointy se vždycky počítají. No a Gorny 5-0-6. Hraje výbornou sérii.
tady ten zápas jednoznačně táhne svůj tým a ve správný čas na správném místě. To pro Gorneho platí dvojnásob teďka. On vždycky byl s counter gankem. Teďka pozor, Shaggy se pouští in. No ale Karka znovu utíká. Je neuvědok, ten gol začíná show a odchycený Biok a tam je hrdina, Charka získává KO v ten moment, je další z hráčů Extatus, ponechán sám, je to parťák Bioka, je to Kamil, který padl, play with soul, najednou tlačí midlane, Pipoušek bere nohy na ramena, utíká do spodní strany a celou tu dobu Gorny hledá flank, Shaggy nutí hrdina použít to kombo neúplně správně, v ten moment oni mají pushovat mid, ne začít chaseovat kille a už vůbec ne LeBlanc, ta přes svoje distortion utíká do báze. Ale mají jenom 2 miliony, na nízkých životech je potřeba, aby potankoval někdo tu inhibitor do Tarantu, ale jde další vlna, tady to by měli stěnout, to by měl být inhibitor. Klidu si počkej, Morče už se cpe dopředu, jestli dostane stun, dostane to bude Jokas, dostane další, Morče padá ve stunu, vůbec nic nesil ten kok, Peter se to sice stálo život, Shaggy našel, alespoň kill z boku, ale nemůže trefit ani samotný chain, přes tu vlnu minionu, play with soul, si jdou pro svoje medaile, ničí inhibitora jsou kousek od úspěchu v druhé hře. No, kousek od úspěchu a kousek od neskutečné senzace. Extatus ztrácí v tom zápase, teďka který ovládal v early game, si nevymysleli dostatek těch akcí a teďka ta jejich kompozice už nebude tak silná. Teďka by PWS musel udělat nějakou kritickou chybu. Protože viděli jsme to kombinace Gorny ultimátka prostě na Pioka, Piok koukal, pak tam dostal ještě kombo, Jarvana prostě zmizel v tom fightu. Charka výborně Morče tam to stejný potom. Morče dostal jeden stun a byl vymazaný. Ten taky ani nemá ten stun, protože navíc Morče tam byl pomalu sám, aby bránil ten inhibitor. Ale Charka s tím žinem je neskutečný. Charka hraje výborně a jak se tu začíná být ztracenější a ztracenější. Vždycky najde prostě tu mezírku. Hojen na hry škoda s takovým aimem, nebo spíš na loko. Vždycky najde tu mezírku, kudy prostřelit ten poslední projektil, ale ten proletí mezi Kamíliem, mezi Shaggym, mezi Pipouškem, na hlavu Pioka. Téměř v každém fightu začíná opening přes curtain call, který je prostě fenomenálně vystřílen. No, a ty kryty, ty budou bolet. Ale nemůžeme říct, že by vyloženě někdo z Play With Soul hrál špatně, jak jsem říkal, když se snažili napušovat tu bot side. Play with soul? A to je to, co jsme během Masters neviděli. Opravdu oni hrajou jako tým. A dokonce i ví, co mají dělat. Ano. Ví, co mají dělat, teďka jdou si pro tu taretu na topu. Harry nemá teleport, je na botu sám, takže by tady neměli vymýšlet žádnou agresi. Protože tady jsou vlastně 4v5, ale pozor, Gorny se nechá odzudit. Ale má je to koupí trochu času. Jestli Peter zvládne uchránit svého junglera, bylo by to velká pomoc. Gorny je donucený do fleše a stahuje se zpátky. Peter pokrývá ústup svého spoluhráče, pokládá za něj život. A Extatus se stahuje zpět. Shaggy ale má ještě nějaké námitky. Ruší Benji z Whale na vdovu, najednou Kamil. Díky tomu trefuje Hook, ale Flay už je horší. Pipoušek musí ale rotovat za svým týmem. To stejné i Morče, protože ten je držen na botlane od Herdina, který neustále pušuje dál. Extatus stále čelí tomu útoku od Play With Soul. Gorny nemá rozdíl od Pipoušek flashuje dopředu. Vdova byl odchycen. Pipoušek přežívá. To stejné i zbytek. Gorny, který dostává exhaust, nemůže zvládnout tuhle situaci sám. Je to na Charkovi, který ale dostává hook. Triple kill pro Pioka. Exkluzivní práce Treše a respektive Kamília supporta týmu Extatus. No a teďka tam PWS dělali prostor pro Herdina, ten sebral ten druhý inhibitor, Angie X, na to cítí šanci. Musí sebrat to na šrapu, a drama začíná. Jsou ale ve třech, healthbary nejsou moc slavný, Herdin, který má GA, se snaží utéct pryč, Shaggy to do něj dokonce otáčí. Jestli nebude následovat Morče svého midlanera, Herdin to zkusí otočit, to se děje! Najednou ale je tam právě zmíněný Morče, Herdin se... Chyba! Chyba od Shaggyho! Trest od Herdina! Morče nemá ale GA, nemá nic jak tohle přežít. On se stahuje zpátky. Herdin v 1v2 situaci. Nejenom, že vytváří tlak, zabíjí soupeřícího midlanera. A teď by měl utíkat. Jeho spoluhráč je tady pouze Peters. Tady se Herdin velká zapomněl. Velká chyba, velká chyba. Jen co Herdin zahraje jako bůh, přichází obrovská chyba. Až moc greedy byl. No ale tak, PlayWithSoul mají ty dva inhibitory. Extatus, ano, Baron Nashor je pro ně k dispozici, jenže oni musí bránit dvě vlny superminionů, to zase není tak jednoduchá úloha a toho waveclearu tam zase není tolik. LeBlanc nemá tak brutální waveclear, bude to hodně na Pyokovi. Ani Morče už nemá tak neskutečný waveclear do těch minionů. Samozřejmě ta Titanic Hydra v tom hodně pomůže, ale Extatus prostě bude spíš nucen využít toho Nashora tak defenzivně, aby si koupil čas. No a 53 vteřin. Já ti říkám, Drake'a.
tohle bude ještě drama, protože i když kompozice Play with Soul je je lepší a scalující víc než ta soupeřící, tak Extatus je tým, který má pořád ty makrostrategické zkušenosti a který má na tyhle situace přípravu. To o Play with Soul až v takové míře říct nemůžeme. Ano, oni se zlepšují, ano, oni hrají líp, ano, oni přehráli Extatus v určitých fázích a třeba i klidně v early game, ale stejně narazíme na moment, kdy bude rozhodovat každá rotace, kdy bude rozhodovat každá maličkost a v tom by Extatus měl být lepší. Tady číhaná. V jednom křoví, já nevím, že to se bude spatření, teď už asi ano. No, tak se to zvyráží na midlane, tady je pouze Herinal, tady přijde flank. Oni to obíhají ne, úplně všichni, vežice. Dokonce tam byl Cassian teleport, vypadá to, že tady hráči byli spatřeni na bardách. Peter se stahuje zpátky, Elder Drake je ten objektiv, který teď bude zajímat úplně každého hráče. Tady je zaprut curtain call a nevíme, na koho přesně byl mířen. Je to jeden z hráčů týmu Extatus, konkrétně Shiage. Gurney byla odchycena, to je obrovská chyba. Exkluzivní stun od Dovi, ale pomůže přežít tento fight alespoň ostatním. A celou tu dobu Herzin bojuje s LeBlanc, získává na ní kill a pro Play with Soul, je to zelená. Marknutý. To, že může vybíhat, Piok se tam zapomněl, po něm jde Charka, to stejný vdova, shutdown pro Play with Soul. Výborný Winter's Bite od Petersa přes zeď a odchycený Piok už po několikáté, tam výborně hra v té předchozí situaci, ale zase prostě to CC od soupeřů a žádná protekce, Herin portí na tu botlane. Možná Play with Soul se chtějí pokusit o jen tady toho zápasu, dva super minoni, hodně creepů v jejich prospěch. Dvě soupeřící Kerry mrtvé, tady by to mohlo být. Play with Soul si jdou pro svoje třetí místo na Hitpoint Finals 12. Zvedá se tlak, zvedá se atmoška, věž padá k zemi. Extatus najednou hledá counterplay, hledá útok na vdovu, vdovu to stojí život. Pipoušek aktivoval lůčko, v ten moment to začíná krájet Morče. 2v2 situace, kde se nachází Kamela Morče. Slice and dice dopředu, tam je W, kvéčko. A v ten moment Play with Soul ztrácí kontrolu nad tímto fightem a ztrácí kontrolu nad bází týmu Extatus. No a tady PWS to nevyšlo, Charkan nepoužil heal. Nepoužil ultimátku a Shiage si neprokill. Shiage si jde pro svůj kill, distortion double dopředu. Jo, Herdin to ale otáčí zpátky, dobře připravená vlajka na disengage. Ten moment ale už nemá manu, Herdin byl hooknut Kamíliusem a Shiage dokončí práci. No a je tam ten Elder, toho budou chtít Extatus pro sebe, byť bez nějakého steku, tak i jenom, aby ho neměli PWS. No a jedeme dál. Navíc hodně velká vlna na top lane teďka, kterou Gorny zkusí. Tell the break. No, Gorny je pokud, tak co, Gorny. Tam flash, ale bude za chvíli. Půjde Gorny pro outplay. Ale to je úplně blind, tam nemá žádnou vizi. Půjde Gorny pro smite battle. On tam nemá Nebylo vizi. By to chytrý. Nemá tam vizi. Nebylo by tam chytrý, dummy. Správné rozhodnutí přichází od junglera Play with Soul. Nechce si hrát na hrdinu, když to není třeba. Play with Soul sice ztrácí důležitý objektiv, ale bez jakékoliv vize či informace. Je naprostá hloupost tam jít, zkoušet svoje štěstí a zkoušet, jestli Kamilius bude opravdu tak hloupej, že to tam se svým trashem nebude hlídat. Play with Soul potřebují přečkat tyto krušné chvíle, kdy Elder Drake buff svítí červeně na červených hráčích týmu Extatus, který má mimochodem červené logo, takže všechno červený. No a když tohle to přečkají, tak se můžou utkat se svým soupeřem ještě jednou. Jeden team fight a hry může být konec. Jeden team fight a tým Play with Soul může odcházet jako třetí nejlepší tým v naší národní lize Hitpoint Masters. No a teďka PWS budou chtít počkat, až skončí ten Elder. Je to nějaký true damage navíc. Je to okénko pro Extatus, kteří stále se musí snažit spíš o ty odchytávání, spíš prostě snažit o to najít hlavně vdovu, který teďka nemá cleanse, nemá flash, nemá ještě zonu. To je ten target, který by mohl jít k zemi. A ten Elder Drake jim hodně pomůže v tom damage. Jakýkoliv true damage extra se jim hodí. Goldové jsou navíc teďka ahead, 3000 goldů, což ve 40. minutě se dá víceméně zanedbat. Jak moc Extatus asi teďka mrzí ta první hra. Jak moc je mrzí to, že vzali zápas proti Play with Soul na lehkou váhu a teď v té druhé hře, kdy dávají maximum do toho, mají silné piky, mají metapiky, hrají seriózně a dělají všechno pro to, aby zvítězili, tak najednou naráží znovu na silného soupeře a Play with Soul prostě bojují minimálně, nebo vlastně už jenom vzhledem ke skóre a času hry na stejné úrovni jako tým Extatus. Zor Morče se tady nechá hodně nakoukat od Charky. Má ale teleport, může jít teoreticky do báze.
Má teleport. Konec to vypadá, že Morčevi nebude mít. Není napušovaná vůbec sideline. No, no, bez Nashora prostě napušuješ sidelinky. A nebo třeba vyvolat nějaký teamfight, jako je třeba okolo Nashora. Já myslím, že Morče by hlavně měl držet Jarvana na botlane, protože Herdin dělá daleko víc než Morče. No, tady ta Zareta má hodně málo životů, pozor, Vdova bude odchycený. No, to je velká chyba, Vdova ale stále žije, dostává účko od Rek'Sai, Redemption mu ale pomáhá vysypat Burst, ten moment i Charka dělá všechno pro to, aby Pipoušek zemřel, to se ale nestane. Gorny pronásleduje celou dobu Shiageo a jde po něm i Morče, Charka střílí jeden hit za druhým, Herdin zabíjí Pipouška a najednou Play With Soul, ovládají úplně celý fight, Carter Call, jeden projektil, druhý, třetí retrefen, čtvrtý. Dominionu. Exatus stále ještě může bojovat, je mrtvý jenom Vdova a oni mají dva mrtvé hráče, ale tři přeživší. Znamenají kontest Barona Nashora. No, Playcell tady toho bude chtít využít. Tady toho prostoru, Pipoušek je mrtvý, to je jasný Nashor. Obrovské death time rip. Jasný Nashor, který pro ně přijde. Otázkou je, jestli Exatus zkusí nějaký fight v tom Nashorbitu. Bylo by to riskantní, podle mě. Podle mě to bylo až moc riskantní. Je tam Peter, který v pohodě potankuje Nashora společně s Herdinem, aby měl být easy peasy. A Pipoušek tam prostě bude chybět. Okay. Kamilus tam bude chybět se svými hooky, ty byly docela dobré v tajtom zápase. Svitavská fabriko, věřte nebo ne, Play With Soul se blíží do Baron Pitu a přečíslení jdou bojovat proti týmu Exstatus o tento powerplay. Ty nevypadají, že by měli úplně v plánu se toho vzdát, ale mají vůbec na výběr, když Mountain Drake svítí na hráčích Play With Soul a to znamená, že tento objektiv padá velmi rychle. No, 43. minuta, teďka jedna chybička. Může znamenat rozdíl mezi vítězstvím a prohrou. Jedna malá chybička rozhodne celý zápas. Oba celky to moc dobře vědí. Jeden odchyt, jeden špatný sidestep, jeden trefený skillshot. To všechno může rozhodnout. Ten přišel právě teď. Vedle Flourish sleduje Shiageo, nachází dobrý flank, chce napoukovat Gorneo, ale je tam i Rek'Sai. Tohle si Play With Soul uvědomují, Joe Promit Inhibitor, tam je teleport, Peters vyžírá většinu damage, Gorny už hledá, používá se o baterie, ale na špatný target, byl smaten Shiageo, ten moment je pryč důležitý, cooldown na Morče, vyžírá čtvrtý projektil, Charka je donucený do flashe a celou robu, Herdin Death Threat společně se svým katalismem, jeho backline to ale čistí, to je shutdown, Herdin zapírá svoji tady, to je triple kill pro Charku, který střílí do Camellia, jediný přeživší právě teď v bázi, je support týmu Exstatus. Na spodní straně je ještě Marksman. Je to hratelné, ale nesmírně těžký úkol pro botlane týmu Exstatus. Play With Soul to ale vůbec nezajímá. Oni jdou pro finish a jdou pro bronzové medaile na Hitpoint Finals 12. A Play With Soul to dokázali 2-0. Poráží Exstatus v tajté sérii a ukazují, že to tam stále je. Je tam to srdíčko, je tam ten offline hype. No a je tam ten skill a jednoznačně nás překvapili, jak v lize, tak na final samotném a to třetí místo je pro ně zasloužené. Dneska to byl excelentní výkon v tajté sérii a jednoznačně byli lepším týmem. Naprosto neuvěřitelné. Všichni analytici a veškeré predikce se nyní můžou jít zahrabat. Play With Soul jsou třetím nejlepším týmem, Hitpoint Masters. Alespoň této části ligy, té letní. A já doteď pořádně nechápu, co se sakra děje. Musíš věřit prostě. Musíš věřit a Hrát s duší. A hrát s duší. A evidentně se to osvědčilo. Exstatus, který odjíždí domů se čtvrtým místem a tým Play With Soul si myslím, že přinejmenším splnil svou povinnost vůči fanouškům a tato skvadra předvedla něco neuvěřitelného a dokázala vám všem, že je to i o něčem jiném. No, já myslím, že my už se jenom vydechneme a předáme slovo na stage Ondrovi. Dámy a pánové, tohle snad není možné. Třetí místo na Hitpoint Masters a tady na Finals opravdu Play With Soul! Neuvěřitelné, co se tady podařilo ve Svitavách old school hráčům. A my tady můžeme předávat třetí místo jarní ligy v League of Legends. Kdo by to byl řekl, že se tento sen stane skutečností
a Play with Soul nejenže vybojovali playoff, oni se dostali na finals a tady dokázali porazit favorizované Extatus 2-0. Play with Soul, třetí místo! Je to neskutečné, co se tady děje. Obrovská gratulace a já si tady udělám rozhovor. Pavle, co říkáš tady na tohle? No tak, já tak nějak vždycky tušil, že patřím do bronzu, no. Je to neskutečné, tady pomalu, ale ve fabrice se nedá komunikovat, takže čím myslíš, že jste soupeře přehráli v té první hře, to vypadalo, že nehráli úplně na max? No tak těma pár desetitisícovkama, co jsem do toho narval, jako, sice je to ta nejdražší medaile ve světě League of Legends, ale myslím, že to stálo za to. Tak necháme ještě vyskandovat. Teď bych poprosil jenom Svitavský kotel. Jste fantastiční, je to neuvěřitelný, ale aby jsme trošku i divákům samozřejmě na streamu ještě jednou tedy zprostředkovali bezprostřední pocity. Gorny, co na to říkáš? Ty zahrál skvěle na tom víčku. No, zase se ukázalo, že život prostě není anime a 10 banů nestačí, no. Super, co na to říkáš ty, Petersi? No, bylo to super, k tomu nedá se nic říct. Vdovo, jak se ti hrálo a jak budeš vzpomínat na tady tenhle kotel? Asi nejhezčí zážitek tvý kariéry? Úžasná atmosféra. Všichni díky moc. No a samozřejmě i Charka, tak jak se ti hrálo a co říkáš na to, že nakonec ta bronzová medaile je na tvé hrudi? Jo, tak jsem hodně rád, že jsem hlavně vyhrál proti Kamilovi, který je můj hodně dobrý kámoš a konečně jsem mu to nandal. Super, dámy a pánové, třetí místo tady na Hitpoint Finals 12 v League of Legends, tedy ještě jednou pojďme zbořit fabriku, je to tým Play with Soul! Takže my samozřejmě se tady loučíme s Play with Soul, samozřejmě také s Extatusem a ještě všem fanouškům bych chtěl sdělit, že Shady má kvalitní fotografické skills. Každopádně
Pavel Herdin Mikeš a Play with Soul potom budou k dispozici na naší fanzóně u fotbálku, tak se tam neutlučte, ale pokud chcete fotku a nebo podpis, tak se tam uvidíme. Ej. Tak jsem to zabil. Takže dámy a pánové, nezapomeňte, že tady po tomhle utkání, které tady teď jsme všichni sledovali, bude finále, grand finále Extatus proti SUB a to určitě bude stát taky za to. A jak jsem říkal, na fanzóně potom můžete potkat Play with Soul. Já předám slovo Analyzdesku, který to bude mít hodně těžký, ale myslím si, že je potřeba si tenhle zápas tady ještě užít. Takže díky vám všem, dámy a pánové, a blíží se grand finále, takže nekončíme, stále jste na Hitpoint Finals. Ondro, díky za slovo. Pavel Herdin Mikeš a jeho tým Play with Soul to skutečně dokázali oproti všem předpokladu, berou třetí místo na Hitpoint Finals. Co k tomu říct, naše predikce byly naprosto mylné a tady asi jediné, můžeš Herdina nenávidět, můžeš ho milovat, nicméně tohle si zaslouží respekt. No a my si postupně tady probereme ty zásadní momenty, které vznikly. Můžeme začít rovnou od draft fáze, samozřejmě. 6 banů na junglery a Gorny si prostě dojde pro svůj váj. Jakože, no, OK. To je taková situace, že ty vybanuješ 6 junglerů, vemeš si Rek'Sai, v té době asi už musíš šáhnout do těch nižších týrů. Najednou se objeví Gorna Gala. Vybanujete mě? Já mám váj. Nikdo nemohl očekávat na ten pick. A na co se týče early game, tak Gorna Gal byl úplně všude. On takřka nechyběl nikde. Tam, kde byli kvy, byl Gorna Gal, to bylo výborné. Přesně tak. Konec konců, když se podíváme na junglery, tak Pipoušek zase nebyl tak velkým přínosem pro svůj tým, naopak byl velkým přínosem pro Play with Soul, neboť jeho 2 smrti a tedy 2 killy pro vdovu vyrovnali ten vlastně tu ztrátu, ten deficit, který vznikl na midlane, vzhledem k tomu, že vdova dostal 2 genky, nemohl dobře farmit, Shiagi tam měl výhodu 2 levelů a Pipoušek to prostě přišel, naintil to 2krát a vdova byl se zpátky ve hře. Shiagi byl ukázkový případ, když se nepovede první hra, jak zahodil tu hru za sebe. Neřešil to, nastoupil do nové hry, do nového zápasu, hrál perfektně, jeho LeBlanc fungovala. Tam je ta situace, ty vedeš o 2 levely, dokážeš držet tu laning phase, jde to všechno ve tvůj prospěch, pak ale tvůj jungler daruje 2 killy a najednou to všechno jak kdyby roztrhal a celé tvé snažení bylo pryč. A nebyl to jenom Gorna Gal, ale hlavně také botlane. Týmu Play with Soul, Charka neskutečně zahrál se svým Jinem. Já jsem takové představení na Jinovi už jsem dlouho neviděl. Naprostá pohoda vyřazovala, i když byl soustředěný, tak šlo vidět, jak ten Jin mu sedí, jak dokáže elegantně s ním zahrát, má podporu svého supporta. Já si myslím, že místo v CSGO by ho neminulo, opravdu ty ultimátky byly výborné, hledali targety a zase bylo to o openingu teamfightu. Kolikrát jsme mohli vidět, že přes tohle Jina se otevíral celý teamfight a s tím Play with Soul pracovali. Znovu byl tam Jarvan, asi nejoblíbenější hrdina, který může podpořit celou tu orientaci, váje přes Asalem Battery a tam zase Shiage hrál co mohl, nicméně nikdo nepouštěl hráče Statusu k sobě, takže tam to bylo výborně zahrané. Stejně tak, jak se Shiage mu nepovedla ta první hra, tak moc se snažil pomoci v té druhé hře, ale tým jakoby mu úplně nepomáhal. Na straně Extatusu jsme si všimli hned několika mylných faktorů, řekněme. To určitě, co zase je dobré zmínit, jsou to draci. Pokud se spawne Infernal Drake a tvůj oponent má Marksman jako je Jin extrémní scaling. Z tohohle přínosu je to jeden buff, ale už tenhle ten první buff dokáže dost pomoct. Co k tomu, jakoby samotné LoLko nahrávalo Herdinovou týmu, přece jenom Mountain Drake jako drak číslo 2, to jsou další bonusy, které tebe posunou v tom zápase. Pak byl teda Ocean, ten už tolik tomu zeznění, nicméně tam by byl katastrofický scénář, kdyby se nerozhodl Play with Soul rushnout do enemy base a radši vzal Eldrakea posilněný 3 drakama, to by mělo Charka, kdyby vystřelil, tak podle mě tě vymaže ze hry. Přesně tak. Tam si nespawnul už. 300 taky na Elder Drakeovi, to by bylo něco neuvěřitelného a Play with Soul to chtěli ukončit, cítili tam tu šanci a naopak dali takovou hozenou rukavici svému oponentovi, aby se ještě do té hry vrátil. Naštěstí pro Herdina a celý tým Play with Soul to tak nedopadlo, oni ten zápas získali, ale byla to neuvěřitelná hra a jak říkal Ksnapy, Extatus teď musí hodně mrzet, ta první hra, kterou do jisté míry zahodili. Prostě udělali si z toho srandu, udělali z toho show, ten zápas prohráli a pak navolili vlastně čempiony, které mají nahrané, se kterými se cítí sebevědomě.
šli do mid-game kompozice, řekněme. Přece jenom ten late-game scaling byl lepší pro Play with Soul, ostatně i proto vyhráli. A Extatusu se to nakonec vůbec nepovedlo. Já, když jsem sledoval draft fázi přímo na stage, tak coach týmu Extatus upozorňoval. Hrajeme agresivně, minimálně do 9. minuty prostě budeme gankovat, protože máme tu kompozici do té mid-game, prostě musíme získat early game. Ten snowball tam nebyl. Ano, ale ten snowball nepřišel, protože Gornagel, samozřejmě ovdovovač, získal ty 2 killy na soupeřícím junglerovi. Ještě jeden faktor. Pipoušek, když stál na pódiu, říkal, my víme, že proti nám je slabší soupeř. My víme, že oni jsou slabší, takže oni šli s pocitem, že hrajou proti slabšímu týmu. Nicméně v druhém zápase Extatus jel full koncentraci, try hard. Jak oni se prezentovali? Oni to nezhazovali, oni opravdu hráli na 100%, ale vem si, že Extatus hrál 100% a neporazil Play with Soul, kteří byli papírově. My jsme zhodili, dalo by se říct jako predikci, že nemají šanci, že oni si odehrajou. Herin sám říkal, že tohle to pro něho je skoro nereálné, aby vyhrál. Ale jde vidět, že ta pohoda, kterou oni měli, je o něco víc důležitější, že opravdu leželi chill, pohoda a ta koncentrace, která vedla hráče možná k tomu, že ukázat Extatusu, že vy si myslíte, že my jsme slabí, ale my máme zkušenosti. No, spíš to nebyla možná ani tak koncentrace, jakože spíš úplně chill, jakože jo, my jsme vyhráli jednu hru, teď když nám to otočíte, no tak co, všichni čekali, že budeme čtvrtí. A na druhou stranu Extatus se právě snažili takový ten tryhard, jakože jo, tak teď to otočíme a čím víc prostě ztráceli, tím víc podle mě se dostavil ten tilt a byly tam některé chybné rozhodnutí. Ten double TP na midlane, kdy vlastně Morče svůj teleport zrušil, potom tam šel pěšky, pak se zase vrátil zpátky na botlane. Ta komunikace v těch teamfightech, nebo alespoň těch engagech od týmu Extatus nebyla úplně ideální. Mnohokrát ta komunikace, jak na jedné, tak na druhé straně, ale Extatus o poznání, horší komunikace a oni měli být ti, kteří by v teamfightu měli být jistější, sebevědomější a hrát tu klidnou hru. Nicméně to se nestalo. Těch chyb tam bylo příšerně moc a to jsou chyby třeba kolem 30. minuty, kde každá chyba, která se stane, každá ta smrt hraje velkou roli, takže tady Extatus bude mít asi velkou promluvu, protože takhle to asi nepůjde, pokud chcou teda. Oni chtěli být ve finále proti ESUBě, ale upřímně ruku na srdce, pokud neporazíš Play with Soul, byť hráli výborně, tak ESUBa je ještě o krok. Minimálně o level výš. To je nemožné. Nicméně máme ještě replay připravené, kde se tak podíváme, jaké zásadní momenty i klidně rozhodly hru a kdy se mohlo skončit daleko dřív, tak byl právě ten Eldrake. Pojďme se na to podívat. Tady je celá situace, kdy se snažili klančnout. Extatus dobře reaguje a samozřejmě tam spawnul ty drak. A teď bylo hrozně důležité, kde Shaggy se pohybuje. On to chtěl celé obejít. Tam byl ale připravený Herdin. Tím pádem on si kontroloval tu situaci a Shaggy tím pádem nemohl být tak efektivní. A koukni se, 4 hráči jdou tlačit. Vdova je tam sám, výborný stun. Tohle je to, co hrozně pomohlo. Peter se svým bromem, to je tak užitečný support, který ti bude všechno projektí. Chain of Corruptions, ale pojí se štít, tím pádem nemůže být žádný damage. A tady přichází to rozhodnutí, že Camillus s Pipouškem půjdou dovnitř, ale pojí se. Charka má tolik prostoru, ten marksman tam měl. První dopadá je Gornagal, exhaust na Pioka, tím pádem damage je hodně redukovaný. Výborný další stun, tohle jsou 3 hráči ve stunu. A tady se Play with Soul zkoncentrovali, řekli si, ano, máme to, Shaggy bude trochu mrtvý, protože Herdin dělal výbornou práci a najednou Exos pochopil, aha, Charka žije, že je ovdobovač a to jsou dva carry posty, které žijou. Tohle je velmi důležité. Piox zde umřel úplně zbytečně. Samozřejmě to Varus, který může poukovat. Co je ale důležité, tohle rozhodnutí. Teď to bylo o tom, jestli vzít Eldrakea, pohlídat si spawn těch inhibitorů a jít s 3 buffy do enemy base. Tady je teleport a Play with Soul byli nahypovaní, cítili to. Co je ale velkou nevýhodou, jsou stále ty bufnutí minioni, kteří dělají to hrozně moc. Morče, Pipoušek a Camillus. Tihleti se museli postarat o celý tým Play with Soul, kteří si šli zničit tu první věž. Koukni se na to, ale co se stane. Tady Morče a Pipoušek nenechají z náhodě a budou z toho hlídat. Ovdovač trošku mimo pozici a Pipoušek se na něho může smlsnout a on nemá šanci v tom knockupu. Je úplně bezbraný a jde vidět, že i když se snažili Pipouška zastavit, tak Ovdovač padne a Morče zde ukáže tu obrovskou sílu Renekona, který může využít ty svoje skry na maximum. Charkovi tady nepomůže ani ten exhaust, který ono vyřadil z teamfightu, tam de facto neměl co udělat a tady jsme se mohli bavit o tom, jestli zjít Eldra, jít back, zkusit teamfight. Já myslím, že takhle, pobyt je každý generál. Ano, to je pravda. Nicméně Play with Soul viděli ty death timery samozřejmě na soupeřících carryčkách a tak si řekli, půjdeme do toho prostě 4v3, oni tam nebudou mít moc damage, kromě Renektona víceméně, a tak do toho můžeme jít. Ano, samozřejmě byla tam i Rek'Sai, která už samozřejmě už se nestaví do těch tanků právě v dnešní době.
ale chyběly tam ty důležité cooldowny na straně Play with Soul, které byly použity v tom teamfightu. Herdin, kdyby měl připravené svoje účko, naskočil by tam k něj na všechny tři hráče, mohlo to být úplně jinak. Stejně i ten tak, exhaust to udělal dost ano, na toho charku. Byl tam ten exhaust, navíc ani Vdova myslím, že už neměl připravenou svoji Unleashed Power, to také použil předtím, takže nemohl vymazat některé z těch tří hráčů. Play with Soul šli do toho malého risku, ale oni věděli, že když tam prostě získají ten inhibitor, že tam znovu bude otevřená ta botlane a stejně Extatus se pak nemohl ani pořádně vytáhnout. Byť Extatus získal třeba Barona Nashora, měl v tu chvíli otevřenou midlane a botlane a oni se nemohli nikam vytáhnout. Oni ten Baron powerplay museli použít defenzivně. Ruku na srdce, byt situaci vedou 1-0 proti Extatusu a kouká se mi tolik lidí, tak abych udíkal. Udělal bych to samé de facto, zkusil bych ukončit co nejrychleji a asi bych neprodlužoval dále tu hru, protože oni kvůli toho chtěli mít za sebou. Šlo vidět, že už to bylo takové, pojďme to ukončit. Nicméně máme ještě jeden replay, ten se konal kolem posledního teamfightu. 43. minuta, tak dlouho sváděli druhý souboj a to je hrozně důležité, když Shage se snaží cokoliv udělat. Znovu Tom Peters, to je target na Gornaga, to tolik nebolí, ale teďka přichází ten ohromný teamfight. Teleport, kdyby přichází Herdin. A teďka, koukejme, Shage, Gornaga tady spochybnil, Assault and Battery na klon, on stále přemýšlel, kdo pak to bude. Tohle to byl klon, takže tady ztrácí Play with Soul, důležitou ultimátku a bylo špatně. Herdin ale zachoval chladnou hlavu a snaží se stále čistovat Shage. Pozor na ohrovače, úplně mimo pozici, nicméně znovu dokáže odhodit. Morče, tím pádem musí počkat, ale koukni se na ten poškození. Charka a obdovač ve výborné pozici. První, kdo má zase problém, je to Gornagal. Ten pospěchal svým týmem a Pipoušek byl vymazán, že Charka, pokud trefí ten čtvrtý šot, tak to je takový damage, že ani Morče nemůže přežít. No a tady už jsme věděli, že jak Shiage, tak Piok jsou úplně odzouněni. Herdin dokázal tyhle ty dva hráče držet úplně mimo celé dění a triple kill demonstroval, jak Charka byl v pohodě, jak Charka s obdovačem. Koukni se, do této doby byli takřka na full. Charky se nikdo nedotkl, to je marksman, na kterou nikdo nešel, tam neprošel žádný damage a pokud máš Jina, který ve 43. minutě už má téměř full build, tak každý kritikál je tak šílený a tohle už byla demonstrace, jak Play with Soul ukázali, že ten teamfight byl naprosto v jejich podání. No, konec konců mohli jsme tam vidět i krásnou ukázku toho, jak moc silný může být item Gargoyle Stoneplate. Neboť Herlin tam vysypal celé svoje kombo, s účkem naskočil na dvě keríčka na Shiageho společně s Piokem, potom prostě zmáčkl jenom tu aktivku a najednou měl z nějakých 4000 životů 8000. A nikdo mu nemohl nic udělat. On tam měl tak moc nastakovaný ten health bar, že obě keríčka do něj sypaly full damage a on tam jenom stál a nic mě nemůžete udělat. Když zvolníš ve 43. minutě dvě keríčka, potřebuje mít dost životu a ten item k tomu výborně funguje a hlavně na Jarvanovi. Celkový build Herdina dobře fungoval, celkově ta hra od Play with Soul byla výborná, co k tomu jenom velice říct klukům gratulujeme, protože to byla podívaná pro nás takové malé finále, bych řekl. To je pravda, předčasné finále a dobrá ochutnávka toho, co nás čeká večer, samozřejmě, kdy Esuba bude stát tváří tvář týmu Inside Games. Já se ještě na závěr zeptám, kdybys měl zvolit nejlepšího hráče téhle série, kdo podle tebe byl tím největším tahou and Play with Soul. Ovdovač nebo Charka. Jsou to dva hráči, kteří byli těžko říct tady. Oba dva zastupují jiný post. Charka výborná pozice, Ovdovač občas chyby, ale jsem rodák ze Zlína, takže pro mě to je Vdova. No a konec konců u Charky je to také posilněno tím, že v základní části nepodával úplně tak optimální výkony a teď na final se vytáhl. Zahrál tady naprosto fantasticky. Všichni jsme očekávali, když se mu nedaří na onlineu, jak asi bude hrát tady na lance. Úplně jiný člověk. To je ten právě možný vliv. Někomu ten kotel může hrozně, ale hrozně ublížit. Tady